Tak já vás tady vítám. Můžeme začít sobotní hlavní část programu. Tady jsem když tak dal odkazy na ty nejdůležitější dokumenty dneška. Na prvním odkazu jsou prezentace, tam dejte teda URL na ty své prezentace. Když tak máme tady i flešku, kdybyste to měli prostě jenom jako v formě souboru, tak přenejhorším, ale je doba digitální, takže URL by mohlo stačit. Na druhém odkazu jsou zápisky, ten sdílený dokument. Budeme rádi zase, když se budete všichni podílet na těch zápiskách. A poslední je hlasování, Víťo, tam jestli bys mohl teda doplňovat ty tolky. A můžete si, myslím, že i průběžně se dá hlasovat, můžete si to průběžně tam dávat ty bodíky a dá se to editovat i později. Dobře, pak je někdy večer už těžký si zpětně vzpomenout, který byl jak dobrý, protože je to tady přehlídka samých dobrých přednášek. Přibývat tady tohle a funguje to tak, že ty vlastně jednou zahlasuješ, odešleš to tak, protože to je nějak přihlášení, tak můžeš editovat, akorát, že já tady mám právě to editovat. Máme ty dobré nebo nejlepší, co máme zvolit, když uvolíme do trojku? Tam je škála, že jo, tak napravo je nejlepší a nalevo je dobré. Ale je to tady samý inženýr, kluci, já myslím, že si poradíme. Já tě to přidělím. No a jinak je tady potom ukazovátko a prezentér, jo? Kdo byste měli zájem. A tady vepředu bude časomíra, Ondra, Ondra už bude startovat a bude hlídat časomíru. Tak, jestli máte ty odkazy opsaný, tak já se kouknu